Jo, zatím se mi to hrozně líbí, je to takový uvolněný, prostě koukám, docela jsem překvapený, kolik je tady diváků, takže moc fajn. Startujeme tu podruhé, už jsme tu startovali v roce 23, je to velice podobné, líbí se mi to, je to rychlejšího charakteru, ale nám se to líbí. Je krásná, je strašně rychlá, nevím, jak nám to půjde s tímhle autem, protože jsme výkonově trošku jako dole, ale baví nás to, je to skvělý, je to hezký. Jsme tady po pátý, ten charakter tratě je rychlejší, co mě sedí. Nemá to tlumiče zadní, vůbec celkový podvozek je, jmenuje se to takový hydrogáz, jsou to takový prostě něco jako měl Citroën, plynokapalinový, takový tlumící jednotky, ani nevím jak, no pružící, ne tlumící, právě to moc netlumí. Takže když jedeš, tak je ten zadek strašně uskákaný a takže to je na tomto specifické. Na třetí RZ ještě k tomu, že to auto nejelo, tak nám praskla poloosa a jako když se něco, tak se to prostě sere celý den. Prakticky tohle je takový malý kit, řekněme, je to teda postavený do historiků do 96. roku. Ale zatím spokojenost, teď jsme trefili ráfech, půlka tam chybí, ale dojeli jsme to. Ráno jsme ji prospali, to jsme tam dostali hodně a teď jsme se tam zlepšili, ale nejlíp nám jde ta poslední. Rozhodně to tempo, který se jede teď, tak mi přijde, že je, nevím jestli na hraně, ale možná i za hranou. Spokojenost velká, čekali jsme na to docela jako dlouho. Další zkušenost, jsme rádi, že konečně dopadl nějaký výsledek, pěkný z toho. Měli jsme s kým závodit a trať je rychlý, tak jak to tady bývá ve zvyku.